Takže čau lidi, zdraví vás Krubim. Vítám už dalšího videa. Dneska to bude takový informační a bude to spíš takový návrh. Mně napadlo, že bych udělal takovej pořad, který by se jmenoval například třeba Kruby vám řekne, co bude čekat vaši postavu v příštím měsíci. To by znamenalo, že bych vám třeba řekl, jestli dostanete dobrý věci, jestli budete dostat hodně hubiček a bylo by to prostě takový věšť. Taková věštba. Bylo by to... volal bych vždycky někomu přes Skype, vždycky tomu, kdo by tady zrovna byl. No a to by bylo asi tak všechno. Já vám děkuju za pozornost, takže čau.